Jako správná kapitánka jste několika góly přivedla svůj tým ke kýženému vítězství. A jak hodláte tuto výhru oslavit? Asi nebude na oslavy čas, lebo zajtra nás čaká ďalší zápas, ktorý bude pravdepodobne ešte ťažší. Bude to vlastne super z elitnej skupiny, takže na oslavy teraz priestor určite nie je. Od samého začátku utkání ste měli na hřišti jasnou převahu. A jaká byla vaše taktika, jak na Australanky vyzerá? Podali sme si pred zápasom, že nemá zmysel robiť nejakú špeciálnu taktiku. Dohrali sme dva skvelé zápasy predtým. Takže niečo sme si povedali, hrajme svoju hru, hrajme to, čo doteraz. Třemi výhrami jste si ve skupině zajistili tedy přední příčku, a takže budete mít nějakého lehčího soupeře. Už to se dá považovat za dílčí úspěch. Jaké jsou tedy vaše cíle? Naším cílem před tímto šampionátem byla vlastně výhra s tím superem, s kterým budeme hrát zítra. Vyhrát ten zápas, dostat se do čtvrtfinále. Takže úspěch v podstatě ještě toto nazývat nemůžeme. Tento jeden zápas, který přijde, rozhodně o tom, či budou tyto majstrovství úspěšné, alebo ne. Děkuji za rozhovor a hodně štěstí. Děkuji.